vámi další díl vaší oblíbené deskofobie. Pohodlně se usaďte, namíchejte si nějaký váš oblíbený drink, protože právě začínám. Vítám vás u další pažiny naší, kde si povídáme o hrách, které jsme hráli. A já moc nechci mluvit o Descentu. A Jeníku, dáme Descent, pojď, dáme Descent, Trollfans. Ne, proto dám slovo tobě. Je. Jo, překvapně, čím jsi hrál, co jsi hrál, abych si řekl jo. Tak já jsem minulých 14 dny hrál Descent. A... Ne, žádný takový. Já, jak my jsme měli spoustu těch dungeon crawling her po sobě, tak já mám normálně jako... Tohle je u mě embargo a já teď prostě nemůžu vůbec. Já vyhledávám úplně jiný hry. Petr začal hrát Wargamy. Jednak hraju Wargamy. Jenom. Jednak hraju prostě jako i eurohry, protože prostě mi přinášejí zase něco to staršího takovýho, co mě tam sepne někde. A teď jsme nedávno třeba hráli jednu hru, ke který jsem se dostal jakoby shodou okolností, protože jsem za to strašně vděčný, protože to je hra, která je v Evropě i obecně ve světě velmi špatně sehnatelná, jmenuje se Page History. A to je proto, že ji dělali King Wong Ing a Ming Wong Chuang. Chuang. Já si srandu vůbec, ty jména si nepamatuju, ale jsou to Korejci. Takže ta hra je opravdu těžko sehnatelná, ale oni s tou hrou mají ohromný úspěch. Připravuje se vlastně celosvětový launch, kdy by ta hra měla být už konečně dostupná. Uvidíme teďka v Essenu, jestli třeba bude možnost jí sehnat. Já bych byl rád, protože ta hra je krásná. Je to něco díky tomu, že vlastně jsou možná díky tomu, že jsou to právě Korejci ty autoři, tak je to něco, co na tom trhu prostě není. Ta hra, není určitě. Není tam takový ten poník s tím rohem zářící. Neběhá tam. A holky s velkýma očima. No. Ne, žádný takovýhle jako úplně asijský uchylárny tam nejsou, bohužel teda. Já bych se tomu úplně jako nebránil. Kdyby. Ne, prostě to vůbec. Ženy, chapadla, všechno tohle dohromady pasuje výborně, ale je to hra, abych teda byl konkrétní, je to hra, kdy ty se snažíš zaznamenat historii svého národa pomocí historických okamžiků. Protože oni říkají, že vlastně to, jak ty seš známej, není dáno prostě nějakým tvým regulérním vývojem, ale to je prostě záznam nějakých malých okamžiků, malých diapozitivů z historie tvého národa. A to je vlastně ta učebnice toho dějepisu. Jo? Že ty tam máš prostě diapozitiv ten. A ta hra se tohle to snaží simulovat. Je to strategická, nechci říct eurohra, protože ona je opravdu těma herníma mechanismama velmi originální, ale máš takové tenké herní desky, takový jakoby čtvercový záležitosti. Právě, že teď ti skočím na říct, že to bylo hrozně zajímavý s těma deskama, protože my, když jsme tu hru poprvé rozbalili, tak jsme si říkali, pane bože, takový papírky, jako, co to je za hrací plán, proč jsou to prostě papírky? No. Jo, přišlo nám to úplně hrozně jako aušusový. A potom, když jsme začali hrát, pokračuji. Děkuji. Potom ti to dá smysl, proč je to takhle tenký, protože ty desky různě zasouváš, jakoby přes sebe za sebe a vytváříš takovou jako mozaiku, jako kdyby si kalcovstvím dopracovával k historickému obrazu toho tvého národa a ty to takhle jako kombinuješ do té tapisérie té historie. A je to strašně výborný, protože ty to musíš dělat, ty máš tam takovou omezenou oblast, kam to můžeš dávat a musíš to různě přes sebe překrývat. A vlastně tím, že vlastně něco překryješ, tak vlastně jakoby tu historickou událost zapomeneš a už není součástí tvého národa. Prostě šlo to do zapomení. Ano, přesně tak. A tohle to tam funguje úplně výborně. Jediný co, jako já jsem se strašně bál, že to bude velmi solitérní, že si to budeš hrát jak Agricolu prostě na nějakým svým vlastním herním plánu před sebou. Ale ono to tak vůbec není, protože tam budeš napadat soupeře, obchodovat s nima, válčit, uzavírat dohody, aliance, zrazovat ty aliance. To tam všechno v té hře je. A do toho furt přemýšlíš, jako kterým směrem ten svůj národ posuneš, co vlastně uděláš, jo, a jak. Byla to bomba. Bylo peklo se to naučit z těch korejských pravidel, jako to byl docela challenge. Ale výborná hra, mi se strašně líbila a jako opravdu bych si ji hnedka zahrál znova, protože ta hra z těch civilizačních budovatelských strategií, jako máš civilizaci Sidamejera, Chvátilovina, že jo, jo, ta je taky. To tak popisoval, to mi to docela připomnělo, protože to je vlastně civilizační hra bez mapy, že jo. Tak tomu má nejblíž. Ta Chvátilovace, tak tomu má jakoby poměrně nejblíž, ale jako v úzovkách, protože k tomu
má nejblíž tohle a pak já nevím, chov štětina těch prasat, jo, prostě, jo, chápeš, ta hra je tak originální, že vlastně kdekoliv najdeš nějakou spojnici, ale opravdu je to krásný, ale máš, jako tu mapu ve finále máš, to jsou ty historické okamžiky před tebou, takže tam, můžeš dávat nějaký pracovníčky, které ti dávají nějaký výhody, aktivujou ty jednotlivé části. Takže, ale k té Chvátilově civce to má nejblíž Clash of Cultures, to jsme taky jakoby jmenovali se civilizačních známých her, tak tohle to je pro mě jako numero uno, přestože ta hra teda na stole vypadá divně a když bys to viděl jako někoho, jak to hraje, tak jako si asi neuděláš moc obrázek, protože ta hra je fakt jako divná, má takovou slepeninu před sebou, teď nad tím tak jako duma a podobně. Ale herně je to výborný, jako mě se to strašně líbilo. To je znamená, že si tě vlastně na stůl dostala hra, která tě úplně urvala. No, v poslední době tohle byl jeden z takových těch zážitků, kdy tě to rozseká jako poměrně dost. I když byly nějaký jiný, který jako se mě líbily opravdu hodně, ale tohle to byla hra, která mě jako hodně, hodně ostřelila tím, že byla jiná. Přesně. A tím, že my hrajeme těch her tuny, jo, jako to je každý týden hraješ prostě další a další, tak tohle bylo fakt jako závan toho opravdu originálního čerstvého asijského zápachu. Hele, máš pocit, že zrovna takováhle hra by mohla otevřít zase nový druh těch her v tom národním světě? Něco podobného jsem měla na mysli, protože přesně jak jsme se o tom bavili i vlastně nedávno, tak vlastně každou hru můžeš relativně strčit do nějaký škatulky a v té škatulce prostě se vymyká jednou věcí. Ale tahle hra se vymyká vším. Jo, to prostě bylo fakt něco úplně nového, takže jo, když uděláš prostě další hru, která bude na tom principu, asi by to šlo spíš jakoby adaptovat i na jiný téma a podobně. No, protože když se objevil se Dominion, že jo, a jenom vznikl deck building. Dělal to No. Tak jestli třeba nás nečeká tohle. Já si to nemyslím, protože zase jakoby si nedokážu představit, že by se ten systém pasoval na něco trošku jinýho. Jo. Takže už je to tak jako specifický, že to asi jako nenapasuješ někam jako moc jinam. Prostě to je page history, takhle to prostě je to daný, je to super, funguje to, ale nejsem si jistý, že by na to nějaký variace jako vznikaly dál. Ale ta myšlenka je opravdu super, je originální, perfektně funguje a jediný, co tam je, tak jako to, takže ty jednotlivý dílky se draží, že je tam nějaká dražba, což je jako známý herní mechanismus. Tady je to přesně naopak, jak máš jeden originální, tak tady máš ten jeden starý, no ostatní je úplně jiný. Takže jo, tohle to mě bavilo hodně. Bylo to fajné. A co ty si hrál, že jsi mě takhle zpovídal, tak... Já jsem to chtěl vyhnout, tak takhle, řeknu to na rovinu, dohrál jsem Trollfence, mám to za sebou, prohrál jsem to jako Overlord. A teďka jdem na Labyrinth of the Ruin, takže na to se moc těším, ale mezi tím já jsem se totiž začal studovat pravidla na další jakoby OCS hru. Žetonky, to je vlastně Operational Combat Series. Oni totiž vydali teďka Reluctant Enemies a to je takový jakoby balíček pro začínající hráče. Takže Rectal of Enemies? No tak nějak, to jsou... Jo, prostě... Ne, to co je důležitý, že vlastně oni se rozhodli, aby to těm lidem jako přiblížili co nejvíc, tak udělali právě tato menší hru, ona to má málo žetonků, má to i jakoby líp napsaný pravidla a všechno, aby to ty lidi fakt vzali. A já jsem začal číst ty pravidla, začal jsem se do toho jako hrabat, teď se v tom jako rochním a to je vlastně teďka ta moje největší náplň toho jakoby hledání těch her. Ale už se na to moc těším, protože každá ta hra v této sérii byla prostě takovýhle poklad. Že chápu to tak, že teďka budou následovat ještě tak 3-4 bažiny, kde se budeme vyprávět o Descentu a pak nám řekneš o tomhle, jo? Ne, já už o Descentu mluvit nebudu, to bylo jenom, že jsem tě říct, že jsem ten Trollfence dohrál, že už to mám za sebou a že už to jako sem tahat nebudu. Dobře, tak uvidíme, jestli rozejbeš nějaký žetonky, protože poslední dobou jsem byl žetonkový, zejména já, což je takové lehké transvestitoidní. Tak my jsme se to vyhodně proměnili, že jo? Právě, já jsem se i tak jako cítil trošku zvláštně. Jako... Já taky. No. Já jsem hrál, když jsem neříkám, tam není žeton nějaký. No. Oh, bože. Bylo to takový divný. No a co ty, Kačenko, co tě zaujalo za poslední 14 dní? Za poslední 14 dní, tak mě určitě zaujala hra Volt. Taková zábavná, je to skirmish, je to v podstatě boj v aréně pro 2-4 hráče a máš vlastně arénu, ve který bojuješ se svým robotem, se svýma protihráčema nebo protihráčem. Tak jako Roborally. Ono to je Roborally. Jo. Aha. Jo. Má to velmi jednoduchý pravidla, vlastně si naprogramuješ svůj pohyb a svoji střelbu pomocí třech kostiček.
a vlastně naprogramuješ si to skrytě a potom vlastně vyhodnocuješ ty kroky v závislosti na iniciativě, která je právě udaná číslem na té kostce, takže... Je to jednodušší Roborally, jo? Jo, a tak proč bych to měl hrát a nehrát, proč je Roborally, který je... Protože Roborally, když máš větší počtu, přesně větší počet hráčů, tak ti to zabije celý večer a to asi zrovna není. Protože Roborally samozřejmě na tom je prdel to, že je to neříditelný, jo? Že prostě ten tvůj robot zásadně dělá úplně něco jiného, než ty chceš. Což je sranda, ale asi to není úplně dobrý jako na 3 hodiny. Já třeba jsem fanoušek Roborally, já mám strašně rád Roborally, no. Ale tohle to je věc, která mě na Roborally vždycky vadila. Že moc časově rozplyzlí. Jo? Je určitě pravda, že třeba tohle to nebude, nemá to jakoby tak interaktivní hrací plán, že v Roborally máš různý takový ty pasti a pásy a podobně. No, hejbátka. A tady máš jenom díry, do kterých můžeš spadnout. A máš tam vlastně stretch goaly, na který se snažíš dosáhnout, ale je to právě jakoby rychlý a v tom je to kouzlo. Řekla bych, že lepší hra bude asi ve větším počtu hráčů. V těch dvou je to takový jako hodně počítací, že opravdu se můžeš víceméně dost předvídatelně propočítat i pohyby svého protihráče. Ve víc hráčích rozhodně, no. Jo. Bude to určitě zábavnější ve 4, bude to taková jako větší náhodička, větší sranda, no. Tam taková prdelka hra. Já zůstanu asi vedný Roborally. Pak můžeme zkusit Helleníku. No to fakt je jako velmi příjemný, ale třeba Roborally u mě je pořád ještě jako o něco výš. Já jsem se těšil, že tohle z toho trůnu to se sadí. A že teda budu chodit a budu říkat Volt, dáme si Volt. Ale to Roborally je pořád takový zajímavější v tom, že tady vlastně plánuješ relativně málo věcí dopředu. Jo? Ty si naplánuješ, dejme tomu, 2 pohyby a 1 střelbu. That's all, což znamená vlastně 3 akce. Jo? Ale v Roborally tam vlastně sestavuješ ten program daleko delší a pak prostě tě někdo někam otočí, najedeš na nějaký pás a pak jenom otáčíš ty svoje karty. Říkáš, ty vole, kam jedu, co se to děje, ježišmarja, a teď prostě ti to pod rukama dělá něco pejného. A v tom je ta zábava, jo. Tady se ti to může stát taky, ale díky tomu, že máš vlastně ty věci naprogramované jenom 3 a někdo tě v půlce třeba někam otočí nebo něco s tebou udělá, tak ti vlastně ovlivní 1 akci jenom, jo. Což není, tak nevytváří to takový chaos, jako vytváří Roborally. Takže nemám to tak vysoko postavený, ale bylo to zábavný, ta hra se mě líbila. Jo, dal bych tomu tak 3 opičáky z 5 šimpanzů. A hrali jsme ještě Battleline, o tom si taky můžeme ještě chvilku povyprávět. Ty jsi samý gentečko. To byla taky velmi krátká hra. Toto jsem hrál a mě zajímalo, jako, to není moc válečný, viď? Není. Ono spíš válečný, jsou možná takové obrázky. Ale je to právě taky hra, která je velmi rychle odehratelná, je to pro 2 hráče. A je to takový osvěžující, protože si tam vlastně jenom skládáš něco jako pokrový kombinace, postupky a různé figury a vlastně snažíš se zabrat to jednotlivý území, nebo co nejvíc co území, prostě, aby si dosáhl na vítězní podmínky, což je myslím, že 3 vedle sebe, anebo 5 jakýchkoliv bojišť zabraných. Ono je to, já jsem z toho měl takový pocit, že to je takovej jako karetní pokr pro hráče deskových her. No, něco takže podobný, proč máš hrát klasický pokr, jo, dejme tomu, kdyby byl svíkací, ne, tak to asi nějakou motivaci máš, ale jinak jako ten běžný pokr asi se ti nestane, že jsi naposledy hrál třeba pokr s někým, já teda fakt ne. A tak tady to máš tak jako taky, skládáš pokrový kombinace, ale máš k tomu, že bojuješ o ty území, jo. To je události nějaký. No, a máš tam i nějaký takovýhle věci, které to tak trošku ovlivňujou a měněj. Takže mně se to líbilo, je to, myslím si, velmi pěkná, ono je relativně stará jakoby karetní hra. Jediné, co se mně nelíbilo, že vlastně je to malý balíček karet. Ta krabice je příšerně veliká jako, a nic v ní není, jako, ní ten balíček karet. Viděla jsem hry, kde je toho výrazně míň a krabice je výrazně větší. Tak... Se nelíbíš, ten design je zase gentečko, jo? Vlastně korelový ty. Korelový ty, no, bohužel. No. No, totiž na těch kartách vidíš vojáčky, který třeba poznáš i v jiných hrách. Víš? Jo, a to vy máte rádi. Jako. Na žetonkách to je super. Jo, dobře, tak jo. Ne, vizuálně mě to samozřejmě neufáčilo, ale u téhle hry mě to bylo úplně jedno, protože to je opravdu jednoduchá karetka, člověk tam neskoumá, jestli je to malovaný takhle nebo takhle. Stejně ty karty držíš jenom těma číslama, barvama, takže no, to, co je na nich namalovaný, vůbec nevnímáš, včetně názvu, jakože máš nějakýho Alexandra nebo Pythagorejce. No, se to většinou ani nedá moc přečíst, jo, protože třeba tady je Phalangists.
Boží. Hraju palangistce. Jo, takže jako je to opravdu jedno. Dobrá, já to oči utnu, protože teď to je hrozně. Tak jo, lingvistický koutek uzavřen, posuneme se dál a budeme dál. Budeme dál. Tak, vážení přátelé, my vás vítáme v diskoherně na Gameconu, kde jsme tady odchytli hlavního človíčka, který stojí vlastně za Gameconem a pravděpodobně už docela dlouho. Michale, já tě vítám v Diskofobii. Ahoj, Petře. A prosím tě, jak dlouho? Já nejsem tak v týmu až tak dlouho, já jsem v týmu teprve třetí rok. Třetí rok a jak dlouho funguje Gamecon? Teďka tohle slavíme narozeniny, je to 20. ročník. To je na co jsem mířil, takže 20, no, 20 let, je to 20 tak, let neměli to jste třeba v jednom roce třeba 10x Gamecon nebo něco takového. Ne, je to opravdu 20 let. A máte nějakého Metuzalema v tom týmu, jakoby, který si pamatuje všechny ty ročníky a vždycky, když organizujete nový, tak se probírá fousem? No, úplně původní organizátor Gameconu, který vlastně stál jeho zrodu, je Bouchy, majitel Altaru, který tady stojí za námi. Mm-hmm. Takže ten jezdí na Gamecon ještě se stále probírá tím vousem, ale už nestojí za jeho organizací. No. Perfektní. Prosím tě, my jsme teďka v deskové herně. Mm. Je neděle, takže už je to tady takové, má takovou tu poklidnější atmosféru. Nicméně, kolik lidí tady vlastně bylo tenhle ten rok na Gameconu a co všechno mohli zažít? Tenhle rok tady bylo přesně 520 účastníků a mohli tady zažít úplně snad všechno, co se dá hrát, ne na počítači. Od LARPů, RPGček, dračího doupěte, těch tuny deskovek, co tady je, různých akčních her, šifrovaček, bonusovek, wargaming, snad prostě úplně všechno. Mm-hmm. Něco, co třeba by si vypíchnul, co ti přišlo, že jako tenhle ten ročník je nějak jako úplně super nějaká hra nebo nějaký organizovaný hraní, nějaký program, o kterém by si řekl prostě a kvůli tomuhle mělo smysl prostě jet na Gamecon. To hodně záleží na tom, kterým účastníkovi co má rád. Já si myslím, že všechny ty linie se tenhle rok hodně povedly. Mně se zalíbilo, že jsme konečně do LARPové linie dokázali dostat nějaké slušnější prostory, že jsme dokázali hodně dát těm hrám nějakou, prostě jsou lepší jak posledně. Mají větší produkci a snažíme se sem tahat to nejlepší, co v Česku vznikne. Mm-hmm. A já doufám, že se nám to plus minus daří. Mm-hmm. Jaký máš, prosím tě, jakou máš vizi do budoucna? Kam by Gamecon měl směřovat? Je něco prostě, že byste chtěli obsadit třeba nějaký stadion nebo uspořádat nějaký turnaj v něčem, nebo je prostě nějaká vize, kam by to mělo jít? No, co se týče vize, tak my se vždycky určujeme na podzimním koncepčním srazu a na další rok jsme se o ní ještě nebavili, takže je těžký to celkem zodpovědět. Ale celkem víme, že pokud chceme narůst, tak to bude právě asi na nějakých akčních hrách, na nějakých bonusovkách a samozřejmě na deskovkách. Na deskovkách. No, tak to bude i pro nás určitě zajímavý, takže jasně. My další rok 100% dorazíme. Super. Je nějaká představa zase nějak Pardubice, takhle. No, nám se tady hrozně líbí, my jsme tady sice první rok, už jsme se přestěhovali asi po pátý, ale tady ty prostory jsou naprosto boží, naprosto super, vejdou se sem všechny linie, jsou tady skvělý prostory pro party, pro program, takže a je tady hromada postelí, je to tady prostě skvělý, takže asi určitě tady zůstaneme, pokud to půjde. Fajn, takže uvidíme příští rok a my se posuneme dál. Díky. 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 Metaloom je hra pro dva hráče z prostředí science fiction. Ve hře se každý z hráčů stává pilotem těžařské lodi a snaží se na planetách, které objeví, získat co nejvíce cenného minerálu. Herní doba se pohybuje v rozmezí 45 až 60 minut. Před začátkem hry si hráči nejdříve připraví soustavu planet, na které se budou pohybovat pomocí svých vesmírných lodí v průběhu hry. Soustavu připraví jednoduše tak, že mezi planetu Alfa a planetu Omega umístí skrytě a náhodně 5 dílků planet, které najdou v balení. Je jich tam samozřejmě víc, ale pro hru použijeme 5 dílků. Hráči si dále za svoji zástěnu připraví jednotlivé dílky podprogramů, které budou používat k plnění svých akcí nebo díky kterým budou programovat vlastně svoje následující akce. Připraví si počítadlo a dále dřevěné kostičky ve své barvě, které představují retraktory a díky kterým vlastně těží Metaloom. Dále si připraví i karty, které si budou moci v průběhu hry nakupovat.
Herní kolo se skládá ze 4 fází. První je fáze programování, ve které si hráči pomocí dílku jednotlivých podprogramů sestaví svoje následující akce. Dále je fáze akcí, kdy se tyto podprogramy vyhodnotí, a potom je fáze skórování neboli přičtení bodů, které se hráčům podařilo v průběhu kola získat. Herní kolo zakončuje takzvaná fáze ukončení kola, kdy se například obnoví karty, které si hráči můžou v průběhu hry koupit. Hra se hraje na 3x3 kola. V první fázi herního kola si každý hráč sestaví svůj podprogram z dílku, které má k dispozici. Jediným povinným dílkem je program pohybu, který opravní hráčovu loď k pohybu o 1, 2 nebo 3 planety v libovolném směru. Jak jsem řekla, tento dílek je povinný. A dále volitelné dílky, jako je například umisťování retraktorů a nebo nákup karet, nebo například změna zhodnocení planety, jsou tu k dispozici různé kombinované dílky, a nebo například dílek, který umožňuje hráči využít vlastnost planety 2x. Dílky k sobě hráči skládají tak, aby na sebe navazovaly barvou kabelu, takže například takto. Podprogramy, který hráč v jednom kole nevyužil, má k dispozici do dalších následujících 2 kol. Po 3. kole se všechny dílky opět dají dohromady a hráč je může využívat v následující 3. kol. Je tedy potřeba správně kalkulovat s tím, jaké dílky využiju a jaké si schovám do dalších kol. Potom, co hráči naprogramovali své lodě, přichází na řadu fáze akcí. Tu začíná hráč, který má svůj program sestaven s nižší bodovou hodnotou. Červený hráč tu má bodovou hodnotu 2 a modrý hráč má bodovou hodnotu pod programu 7. Začíná tedy červený hráč. Ten zvolil do prvního svého programu pohyb o 2. Je nutno podotknout, že programové dílky můžou hráči využívat v libovolném pořadí. Ale my tady máme pohyb o 2, hráč, který se dostane svou lodí na planetu, tak ta se okamžitě otočí. Dále tu může umístit jeden svůj retraktor a dál může tuto planetu zhodnotit. K tomu jsou tyto speciální dílky, kterými můžete snížit anebo naopak zvýšit produkci planety podle své volby. Můžete samozřejmě i snížit produkci planety, na které stojí soupeřovi retraktory. Modrý hráč má tu například pohyb o 3, doletí teda svou lodí na další dílek, ten se opět otočí a hráč si na něj podle svého dalšího podprogramu může umístit 2 retraktory. A další podprogram hráče říká, že může až 2x využít schopnost planety. Tato schopnost je zaznamenána v dolní části planetárního dílku. Běžně má totiž v herním kole hráč možnost jednou využít speciální schopnost planety. Pokud využije tento dílek, může schopnost planety využít až 2x. Vždy ale musí na tomto planetárním dílku stát se svou vesmírnou lodí. Využívání jednotlivých vlastností planet v soustavě může být jednou z klíčových strategií, které hráči můžou ve hře využívat. Všechny schopnosti planet jsou samozřejmě popsány v pravidlech, ale my si tu ukážeme některé příklady. Pokud se rozhodnete využít například vlastnost planety Beta, tak ta opraví hráče nahradit jeden nepřátelský retraktor vlastním přístrojem. Může být na libovolné odhalené planetě v soustavě. Pokud využijete vlastnost planety Eta, tak tam stačí, že si vyberete jednu planetu v soustavě a umístíte na ní jeden svůj retraktor. Pokud se například rozhodnete využít Zetu, tak ta vám dá možnost vyměnit, respektive prohodit nepřátelský retraktor se svým retraktorem. Můžete tak pracovat například s rovnováhou na některých planetách. Takže, jak jsem řekla, zajímavá strategie. Potom, co oba dva hráči odehráli své akce, přichází na řadu fáze skorování. V tuto chvíli si hráči přičtou všechny výnosy z planet, na kterých mají retraktory, na své počítadlo. Na planetě, kde má hráč převahu a zároveň je tato
planeta zhodnocena do plusu, tak hráč získá 5 vítězných bodů. Na planetě, kde hráč má převahu a zhodnocení tam není, tak získá 3 vítězné body. Pokud je tam ještě retraktor, který je v menšině, tak hráč modrý získá 3 vítězné body a červený hráč získá 1 vítězný bod. V případě planety se zhodnocením do plusu získá červený hráč 5 vítězných bodů a modrý hráč 2 vítězné body. Pokud by na planetě byla rovnováha sil, tak žádný hráč nezíská žádný vítězný bod. Po ukončení třetího kola má hráč opět k dispozici všechny dílky a opět může vstoupit do hry s neomezenými možnostmi. Ještě pár drobností, například co se týká pohybu. Jak už jsem řekla, hráč musí povinně zařadit dílek nebo podprogram pohybu do svého programu, ale nikdy nesmí svým pohybem vyletět z hracího plánu a vždy se může pohnout jenom jedním směrem. Nemůže se například pohnout jednou tam a jednou zpátky. Dále hráči můžou zařazovat dílky, které opravňují k nákupu karty a za karty platí samozřejmě v metalu, které si zaznamenávají na svém počítadle. V prvních 6 kolech mají hráči k dispozici šedé karty, které jsou převážně nějaké fabriky a továrny na retraktory a podobně, které hráčům pomáhají těžit více tohoto vzácného minerálu. Ale po ukončení 6. kola se balíček šedých karet odstraní a do hry přicházejí hnědé karty, které jsou spíše ničivého charakteru a dávají možnost hráčům trošku poškádlit svého soupeře a trošičku mu ve hře zavařit. Odehráním 9. kola hra končí. Samozřejmě, že vyhrává ten hráč, kterému se podařilo vytěžit větší množství vzácného minerálu metalu. Tak, já mám 5. Jo, počkej, nekoukám tam, vůbec nevím, co tam máš, jo? Tak já jsem to chtěl. Fajn. Já mám... Hraješ? Jo. Kamba. Takže máš první peníz. Je pravda, že Metalum je sice krátká malá hra na půl hodiny, ale vy si můžete být určitě jistý, že ta půl hodina bude rozhodně velmi dobře využitý čas. Tato hra je zaprvé silně atmosférická, protože ilustrace na jednotlivých destičkách planet i na kartách jsou velmi krásné, ale zároveň vám poskytuje spoustu možností, stejně jako třeba nějaká velká vesmírná hra. A dobře, ne tolik, ale rozhodně jich je tam dost. Vy totiž můžete nejen těžit z jednotlivých planet, což vám vlastně dává prostředky nebo peníze, ale zároveň můžete využívat schopnosti jednotlivých planet k tomu, abyste ovlivnili jak svoji hru, anebo hru svého protihráče. Ale co je úplně nejlepší na této hře a co mě nejvíc bavilo, tak je stavění nebo sestavování jednotlivých programů. Dobře, programování. Protože to je opravdu zábava. Jednotlivé programy nebo podprogramy máte na malých dílcích, které do sebe zapadají a máte zase omezené množství možností, jak tyhle dílky kombinovat. A to je opravdu moc hezká záležitost téhle hře a z toho malého fillerku to dělá takovou malou velkou hru. On to. Jo, takže máš 2 penisy. Mám 2 penisy. 1, 2, 3, miau. Hru Metalum nemám chuť nikam přirovnávat nebo ji kritizovat nebo respektive vynášet do nebes. Je to prostě hra, kterou si určitě rád vezmu někam, kde vím, že budu chtít jí vyplnit s ní nějaký svůj čas, než někdo přijde. Je to prostě filler. Takový půlhodinový filler. Proto ji nemám ani kam zařadit, protože si myslím, že prostě ji rádi zahrajete, ale není to to hlavní, proč se všichni vlastně sejdete. Tak, já mám 3 a 3 je 6, ty máš 1. Ty jo, předtím se mi teda dařilo líp, mimochodem.
Vojtěch a Vojtěch se vzájemně spojili v sousedním Polsku, aby vytvořili hru Metalum. O tom, jak těžíte na vzdálených planetách a proměňujete suroviny na peníze. A to je téma, který mi je velmi blízký, mám rád vesmírné strategie a tohle je hra, která na mě apeluje hlavně tím, že má naprosté minimum náhody. Je to hra, která je velmi seriózní, ale přitom je to malá hra, která je zabalená do malé krabičky a odehrává se na malém prostoru v malém množství času. A je to hra, která mě bavila, užil jsem si ji, i když má určitý mouchy, není to úplně tak, že by to byla prostě super mega pecka. Například mě trošičku vadilo, že některé planety mají vzájemně dost podobné schopnosti a když je chcete využívat, tak mezi nimi není zas takový zásadní rozdíl. Taky mně přišlo, že jsou tam věci, které dokážou dost zvrátit ty vahadla, dokážou to dost převrátit, musíte to umět prostě využít. A to programování, které samo o sobě je velmi hezké, když programujete ten pohyb, tak je takový pseudo rozhodnutí, protože ono tam ve skutečnosti těch rozhodnutí moc není. Zase ty jednotlivé kombinace, jenom jedna je taková vždycky nejvýhodnější, ostatní už tolik ne. To spíš o tom, že si to umíte propočítat, umíte si to dát prostě dohromady, sečíst si jedna a jedna, aby vám vyšlo dva. Takže ta hra není v tomhle tom směru třeba až zas tak veliká, ale zase je to prostě hra na půl hodiny, je to malá hra, která taky nestojí majlám, neutrhne vám to prostě peněženku z kapsy. Takže za mě musím říct, že je to super jednoduchá, malá, krásná hra. Rád si ji kdykoliv zahraju, má svý mouchy, ne že ne, ale prostě celkově za to, tak jak to funguje, jakým způsobem to pracuje, tak se mi ta hra moc líbila, já jsem si ji užil, nějakých 7 z 10, pro mě není vůbec žádný problém. Díky za vaše bulvy a uvidíme se zase příště. Zatím se mějte krásně. Ahoj. Falangy, teď to jsou falangy, ty. Přesně, to je to prostě nové falanga, jako já nevím, co chutí, jako prostě falanga. Falanga je útvar bojové. Jasně, je to prostě falanga. To je bojový útvar. Falanga bojové, to? Ne, nevím. To je bojový útvar. Falanga. Prostě jako máš hoplity, jako hoplíky a tak. Jako máš hopíky, nebo máš falangy. Mhm, tak.